No. Takže vás tu vítáme u druhého partu, již druhého, ze hry World at War, neboli Call of Duty World at War, říkejte si to. A jsem tady s Adamem, tady ten počíná. Čusák, flusák! Minule jsme měli misi Chabý odpor, teď máme misi Tvrdé přistání, jak jste jich mohli vidět, a pojď za mnou. Za mnou. Jo. Já to hraju úplně poprvé. Nějaká troska tohoto letadla? Pojďte se! Na ně! Go! Musíš... No, chudák zase umřel. A je to typicky prostě rašnom, co? Kavabunga! Jej! Kavabunga! Kavabunga! Je to prostě... To je prostě... Jdeme! To je prostě to... Jdem! To je to jeho, ty vole... Prostě se tam, ty vole... Když tam není, jo... A je to fuk, prostě tam lítnu a je to... Takhle to prostě nefunguje, kdyby se... Go! Takhle se ve válce prostě chovat nemůžeš. Houstone, máme problém! Velký. Já chcípám. Kde máš problém, jo? Houstone, já chcípám. Máme nometík. Já se blížím k Xaví. Go! Ready, go! Je to. Jsem tady. Kryjte se, proběhnout. Oni. Lehni. To neřek tobě. Rychle! A ty můžu. Proběhni to! Tady skropy, chápeš? Mohl to proběhnout. Nemohl. To by si tam doběh, tam by si schoval. Hopla. No, ale to nevadí, ale my jedeme dál. My se nevzdáváme. Ježišmarja, tu bednu vrtaj. Letím. Oni mi tady vrtají bednu. Dámy a pánové. Oh. Neříkal jsem to tobě, ale abys tam šel. Já tě vidím, to dáš. Yes. Je. Jsem schovaný. Kde seš? Kavabunga! To tam takhle krásně provrtám. Už jsi sebral. Bouchni! Čistím! Zgebněte upálení. Jo, jdeme. Upálím tady všechno. Něco letí. Co letí? Ježiši, ty seš s tím bahněm nebezpečný. Mimochodem, vidíte Danu palet. Jednou taky. Řekni taky něco.
To čištění je tobě. Čau. Jsi to proběh? Go, go, go! Chtěla jsi přece taky něco, přece. Chtěla jsi taky něco. No. Já si tady se vedle. To je moje, to mi nech. To mi nech! Zlagy. Je taky právě. Jdeme. Klak. Voláme se za lagy. Pál! Burns. Malý brsty. Pál. Momentos. Omlouvám se, otec. Ale pokračujeme. Já jsem mrtvej. Jsem za tím nákladňákem. A Hingre se ještě se ani nepohnu. Na mě nestřílíš. Tady, podívejte. Tady vždycky tady najdete kartu smrti a to můžete podvádět. Lagy! Rozrávka mě. No já myslím, že se to mohli ukončit. No, takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát Like! Pokud se vám video nelíbilo, myslíte, že byste to zvládli líp, tak dejte dislike. Like. A pokud chcete být nasledovaní od dalších videí z kanálu, Gaming Players! tak dejte odběr neboli subscribe a my se na vás budeme těšit u dalšího videa. Čau, kámo. Čus!